Tak já vás vítám u oficiálně prvního vlogu z backstage, Tvoje tvář má známý hlas. Jak můžete vidět, momentálně jsme na stage. Já jsem Petr Havránek a kdo jste sledoval La Fene, tak už mě asi můžete trošku znát. Nicméně, abyste viděli, o čem to tady bude, tak bude to tady o tom, že si trošku víc ukážeme celý proces proměn backstage, jak to chodí na natáčení a tak dále, takže se určitě máte na co těšit. A já se tady nebudu teďka plíst a jdeme se podívat, jak to tady vypadá. Tak, tady už začínají pomalu přicházet první lidi. Když se podíváte za mě, tak tady můžete vidět, že už to začíná plnit, takže za chvíli se bude začínat. Nicméně v tuhle chvíli vrcholí proces přípravy masek, takže se budeme podívat do maskérny, jak se tam vypadá. Kluci, jak se cítíte? U nás ve vile tady je prostě atmosféra dobrá a nám je vlastně jedno, kdo odsaď vypadne při dnešním rozhodnutí. Tak tady už jsou přípravy v plném proudu. Masakrová ještě v procesu teda. Ještě v procesu? Právě v procesu zakrývání tetování, proto jsem zase bez trika. Ten Martin je tady furt bez trika, ženský, to je hrozný, co? Hele, jak dlouho to bude asi tak trvat zakrytí všech tetování? Dlouho, asi hodinu. Fakt? Hodinu? To jsem ani já nevěděl. A tohle teda, to spíš zvýrazněm zatím, ne? Nebo co to je? Zatím jo, ale pak na to hodím tělovku a nebude vidět nic. Ahoj. Ahoj Václave. Čau. Co tě dneska čeká, čověče? To abych se srovnal s tím, že asi po 4 letech jsem se musel oholit, jsem z toho nešťastný. Je takhle krutá, umí tato soutěž být. Najednou připadám, jak kdybych byl nahý. Chápu. To je Vašek, to je velký zlatíčko. Jo, tady máme prosím nás kapitána. Tak hlavně, že mu zabrali léky konečně. Jo, ale on zní tak, jako kdyby byl na nějakých lékách dneska. No, takže... všichni, člověče. Jo. Takový pocit, že všichni. Co tady probíhá, Denis, člověče? To je takový opatření, víš, a ve mě stříhali a nenapadalo mi to do očí. Jo, takhle, já myslím něco proti covidu. Ne, ty blázníku, covid tady neexistuje. Ale kámo, brácho, tohle je Denis, to je strašný zlatíčko. Tak tady je prosím vás zatím asi nejextrémnější proměna, kterou jsem tady dneska viděl. A podle barvy vlasů typuju, že to bude Denča. Aha, aha. A za chvíli z ní bude asi František, viď? Aha, aha. Perfektní rozhovor, díky za pocity. Denisa tady momentálně řeší jeden z největších problémů a to je, že jí vlastně si nemůže odemknout telefon, protože jí to prostě nepoznává. Prosím tě, Martin, co se ti stalo? Řekni mi, co se ti stalo, že jsi oholil jednou. Já jsem si prostě nějak zapomněl oholit to druhý otáž. Plnej sál, takže za chvíli to vypukne. Tak, tady jsou teďka poslední úpravy před vstupem na stage. Denis, jsi nervózní? Ne, vůbec. Vůbec? Tohle je pro mě naprostá přirozenost. Perfektní. Tamhle to je strejda. Doktor. Váš slova, horňáku, jo? Nebo ti změníme jméno. Díky němu mám tenhle účest, tuhle image. A tam je ta slečna? To je moje máma. Čekala jsem, že tady budu zpět třeba Madonu, nebo já nevím, Elle Fitzgerald, ale bohužel ne. A jsem tady prostě s zvláštníma lidma, který po mě chtějí zvláštní věci, jako Markéta Muchová. Jedna z porotkyň je součástí vystoupení. Jak se těšíte na Petru? Vůbec. Vůbec na ní netěším. To bude, asi budu koukat na druhou stranu. Já si myslím, že to víte, jsem snova a Justin Bieber z roku 90. Je to dost možný, je to dost možný. Každopádně za chvíli začínám vstoupení, já usuďme sem pryč a těšíme se na to. Prosím vás, při tomhle vystoupení Denis 3 minuty v kuse skáče, takže... A graduje to, je to úplně neskutečný, já to nechápu, jak může být, že takhle skáká a ještě u toho zpívá. Prostě Denis, můžeš mi vysvětlit, jak jsi vydržel 4 minuty v kuse skákat jako blázen? Je to prostě musíš makat od rána do večera, dělat různé aktivity, jako běhání, uklízení, věci, které se neříkají. Ano. A tím prostě získáváš fyzičku, no. Já jsem skákal prakticky u všeho. Uvaření, ulíčení, takže to uholení. Celý den to vlastně trénoval, to skákání. Jo. Kam šel, tam si skákal. Přesně tak. To je jako Forrest Gump, ten vlastně jakmile začal běhat, tak už nikdy nepřestal. Já jsem byl na Forresta. Chápu. Tak ahoj. Můžu tady zase zdokumentovat, jak se to vyvíjí. Abych na to šáhnul, ale bojím se. Štítíš se mě nebo co? To zase ne, ale spíš bych tady možná dostal pohlavek od masky, že jim tady... Jo, můžu jo, tak kuká. Aha, buď jemnej. No počkej, ale ty jsi se mnou nebyl, když jsem si byla vzít župan v šatně a sundala jsem si pod prdu. A chvíli jsem stála u zrcadla
Měla jsem svoje Denisiny prsa, nahý, a tohle to na obličí. A byl to takový bizar, že jsem se musela sama před sebou oblíknout. Radši si to ani nechci představovat. Ne, nepředstavuj si to. Jako myslím, že by si to stejně nedokázal. Já mám vysokou školu, co se týče imaginace, a stejně jsem tohleto jakoby nečekala. Jasně, jasně. Tak tohle je hodně přísný, to je jako. Tohle je hodně přísný. Co přesně to má, prosím, znázorňovat? Jako ty nevíš? Přiznám se. Když No, tak na dlouhá noc bude, jo? Jo, to je Lucka Bílá, tak pozor! Tak pozor, Lucie Bílá v přímém přenosu, no tak Eva Kubelková, a.k.a. Lucie Bílá, já se moc omlouvám, ale... Žádná dlouhá noc bude, s tím se směříš. Tak a dnešní kolo je věnovaný vlastně československým interpretům. Je to takový průřez československou tvorbou. Teďka třeba za chvíli tady bude Lucie Bílá, to je na to zvědavý, já těším se na to. Ivo, prej, to tady bude hodně žhavý, teda jsem slyšel. Podle toho, co se tady teďka staví za žhavou pekelnou show. Samozřejmě. Jo, takže dlouhá noc bude teda nakonec, jo? Dlouhá noc bude, ale ne s tebou, ty jsi mě nepoznal. Tak je to na tobě, Kubo. Ježiš, takhle jsem to nemyslela. Neříkám tak, nic. Tak nic, tak právě vyjíždí na stage Iva Kubelková jako Lucie Bílá. To je brutální. Ale já tady nejsem půl hodiny, co se tady prostě mě stalo, jako. Já si chystám, to je nový řady Lofajlandu právě, víš. Si říkám, jestli, co ale já myslím, že někdo... místo jasný, jako. Chceš mě? Jak se cítíš? Já bych si na dekaplingu vybral hned. Co, já to nevím, co jsi teď řekl za slovo, ale tam já jedu, já tam budu dělat vlogy. Okay, ty jsi nám tady opravdu chyběl. Tamhle se s Denisy stal muž a vy tady děláte 4 hodiny linky, ty, jako co to má být? Já se učím, já jsem v zácviku. Jo, ty jsi tady na zkoušku, aha, já chápu. Ale asi mě nevezmou. Už to je taková mokita. Taková mokita. Chápeš, Monika a Nikita. Sunday, Aneta. Proč je tohleto kolo tak strašně těžký a tak strašně náročný pro ty soutěžící, je to, že vlastně spousta těch interpretů, který tady dneska jsou imitovaný, tak jsou pořád naživu, anebo se navzájem znají, takže vlastně je to na jednu stranu dobrý, že vlastně si to můžou nastudovat pořádně, a na jednu stranu je to trošku tlak, protože by třeba mohli někoho urazit, nebo něco podobného, takže dneska je to hodně náročné. Sa klienetky rúb, pasce krásnych slov. Ľakajú sa z radnej siete sľubov. Tak já tady teďka sím s maminkou Moniky. Dobrý jak se vám to líbilo teda? Takhle, vzhledem k tomu, že pan Sbírka byl mé mládí a mé má dospělost a jeho písničky mám strašně ráda. Monča říkal, že jste dohlížel na trénink, tak jste spokojená teda? Ale jo, jako jsem na ní pyšná. No tak super, tak já jí to věřím. Děkuju. Tak Moni, já jsem se úplně bál při vystoupením na tebe mluvit. To je dobře. Spadnul z tebe už trošku ten tlak. Jo. Už je to lepší. Jsi spokojená. Já jsem seděl vedle mamky teda během vystoupení. Říkala, že dobrý. Máš velkou pochvalu, mám ti to vyřídit. Jo. Říkala, že učitelky jsou na své dcery přísný, já to znám, protože mamka je taky učitelka. Jo, tak to znáš. Takže myslím, že tady ta poklona, kterou ti mamka smekla, je hodně cená. Tak to teda koukám, ale možná mě chválila, jako že jsi český mladý kluk, že nechtěla, ale já dostanu CRS doma. No tak ale toto, pánové. A dámo, teda abych nezapomněl. To si myslím. Hlavně Hanka. Hele, Hani, ty bušíš to celá, co? Hele, ještě jednou do ní pláceš a Štefan ti zavolá. Pozor, ne, já si s tím paradím sama. Karol Vágner, ty dám, tyba, na mě takhle plácat ty. Jo, jako, tak to je dost dobrý, ty to dělám. No, přestaň. Martina, jsi tam ještě? Ano, jsem tady. Nevěřím tomu. Ty co, máš nějaký problém? Kde máš zbytek gengu, člověče? Vůbec tě neslyším, ale umím perfektně odezírat z hrtů, takže zbytek gengu je jako vždycky za mnou samozřejmě, stojí za mnou. Vidíme tam, ale v tom stínu samozřejmě se každý ztratí, takže chápu, že moc vidět nejsou. Je to tak.
Někdy mě to i mrzí, ale nedá se s tím nic dělat. Tak co, těšíte se? Ano. Co, Zdeňku? Neznám texty, brachu. Neznáš texty? Neznám. Chytila jsem na pasece žížalu. Jo, ok, to je asi něco jiného, ale zkus to, třeba se to bude líbit. Aha, tak to jsem se splet, kámo. Hele, kam máme jít? Tamhle nahoru. Teďka řeknu, prosím vás, to číslo, samozřejmě tady tohle dneska se dělá podle Slavíku, ano, které byly minulý rok. A Honza Beník jsem malinko jako rozsekal trošičku na tom přístroji. Ne, rozsekal, malem zabil. Malem se zabil na tom přístroji a já, jelikož jsem velmi přísná pro tým, a chci, aby byly kopírovaný prostě tady ty čísla podle originálu, tak doufám, že tam pochybu uděláš. A jestli ne... A já jsem se dneska na generálce malem zabil na tom. Doufám, že ne, teď mě trošku zlobí ten hoverboard. Ale fakt, jo, nabíječka výborná právě, proto se musím obíjet, protože jsem trošku tady zacvičila si takový... Chápu. Aerobik. Chápu to, chápu to. Co ty, Evi, něco šokujícího? Koukána, že... Šokující. Mňam. Jsteš nervózní? Mňamko. A teďka to když tak podrží, ne? Jo. Teďka to jistí. Táta to jistí, přesně. Táta to jistí. No, nejúž tak vomdlím a budem dělat nějakou legraci z defibrilátora. Tak dobrý, hele, držím palce, užijte si to. Václave, prosím tě, kde jsi tu svoji dceru měl doteď, jako? Hele, mám ji schovanou doma v prádelníku, nepůjčuju, je jí 20, že vyvatí, že se ptáš. A prostě... Já jsem samozřejmě narážel na její pěvecký výkon, o nic jiného mi nešlo. Byl jsi nervózní. No jasně, no, protože tady už máš dítě sebou. Já ten pocit neznám, protože dítě ještě... Tady to přirovnání jsem nečekal, ale... No dým, ale... Tohle je trio Herkules a dva Marťani. Já těší velmi moc mnoho z Hanka, moc rád Hanka. Díky za vysvětlení a popis vašich pocitů. Nechám si to přeložit, pak vám to asi nějak vysvětlím. Dám sem titulky. Hele, jak si to užíváte dneska zatím všichni? My si to užíváme. Májo. Májo. Kapitán Demo, co Václav vzadu? Jak jsem říkal, já Denču nechám vždycky 5 minut samotnou a pokaždý přijdu a stane se prostě tohle. To nevíš, to kamaráde, nevíš, co mě se stalo v kalotách, já jsem to teď večurat. Ty vole, to jsem si vždycky přál tohle mít, no. Ti řeknu, z Love Islandu už se těšili na mě. Prosím tě, Vašku, viděl jsem tvoji dceru, jo, ona je prostě ta kočička. Brando. Já jsem si úplně říkal, ještě že už je 20, člověče. Brando, takhle malou si ji pamatuju. Opovaž se, starý. Nevím, že ani někde Denisa, prostě to úplně se... Jaká Denisa se vrátila? Ty jako Denisa prostě nechápu. Pekelná pro mě. To je pekelná. Ale to je to neskutečný. Co ty nespíš ještě? Ve kterých těch už byl? Prosím nás, právě nás čeká podle mě asi nejvtipnější představení dnešního večera. Hele, tady furt někdo ječí, jo, tady furt někdo ječí, je to slyšet po celý backstage. Ne, je to tady... No prosím tě! Tady blázen, tady furt něco huláká. Co tady zase hulákáš, ty vole? Lucka Bílá, no vy se znáte, ne, s Luckou? No víš, jo. Já ho neznám vůbec, já vůbec nevím, kdo to je. Tak co, k tomu řekneš, Františku? Prosím tě, ona dělá Lucilu zase, jo, to je normální. Ona je podaj náš po třech koncertech, jo. Okay. Zpívá něco, že to dneska bude stát za to, ne tak... Dlouhá noc, no. Já se nedlouhá noc, že to bude horký nebo co, tak já se těším. Zas nevěřte mu vůbec nic. Jsem zapněl bundu, tak jestli po cestě domů bys mě nevzal pod tu svoji. Jakou bundu? Jako jestli chceš bydlet se mnou ve stanu, tak to řekni rovnou a můžeš, jako místa je dost. Jo. Tohle je to nás všechny tři. Jo. A to je Gučo? Je to Gučo, je to vyhřejvaný, je to na fotovoltaiku. Takže je to Eko Gučo. Eko Gučo. Máme utajený vztah, který jsme nikomu neřekli léta. Ano, orgie, to jsou orgie. Ježíš, už je tady zase. Už je tady zase. No to ne. Ale to je super. Ale vidíš, všechny mě chtějí prostě, jo. Už ji odličte, to je nemožný, tohle. No tak si to necháme. Třeba to být nějaký divný. Takový moc intimní. No je. Já radši prejíš, nebo mě to taky skramsne. Tak to je pro dnešek vše, doufám, že se vám tohleto video líbilo. Ale určitě se nezapomeňte dívat i na to příští, protože tam si samozřejmě trošku víc do detailu podíváme na to, jak to chodí v maskérně, jak to chodí v kostymérně, jak probíhají všechny tréninky a tak dále, tak dále. Takže tohle to bylo takový úvodní a trošku seznamovací video a ty další už budou trošku podrobnější. Takže nezapomeňte sledovat i ty další videa a budu se na vás u nich těšit.
Čau. Celé díly dříve než v televizi na Vojo.